player you just called streetwise. I mean, he just looks like he gives... Here's Salah. Still no Salah. And Gakpo. United apart here. The team in red. Aguero goes in on David Luiz. Action going on. Nacho getting involved. Sledovat co, že si těhle dva říkají, respektive slyšet. Pařížané už vědí, že hře mají daleko. No a Kurzawa teď úplně zbytečně se pustil do Amaviho, oba dva